zmizelí. Musím na nehty a beru si tvé auto, protože na vlak to už nestíhám. Počkej, a co bude s večeří? Měla být domácí sekaná z kaší. K večeři jsem ti nechala párky, rozmrazují se ve březu. Jak jinak? Ale až pojedeš do sámošky, nezapomeň koupit lahev červeného. Zítra pustím mou kamarádku, kterou znám už od základky z basy, a ona mě přijde navštívit. Vnímáš mě vůbec? Peggy, po 8 sezónách mi to tvé komandování tak nějak uzatku. Kde jsou ty časy, když ti televize sama řekla, kde se zasmát? Michale, už jsem doma. Musím tě pochválit za uklizenou rohošku. Ani nevíš, jaká je to slast přijít domů a neuklízet starostovu návštěvu. Cože? Já ale rohošku neuklízel. Víš sama, že tyhle věci nechávám tobě. To je fakt. Jen mi nesedí, že se to děje už celý týden. On nikdy nevynechal. Zanech těch konspirací. Třeba jen dostal doma zaracha za to, jak se vždy na radosti dokázal zprasit. Počkej ještě týden, než začneš konat. One week later. Tak už jsou to přesně 2 týdny od starostovy poslední návštěvy. Nechci malovat čerta na zeď, ale co když se mu něco stalo? Nedovedu si představit naše město pod jiným vedením. Hruza. No tak dobře, jdeme ho hledat. Snad to neskončí stejným fiaskem, jako když se k nám přistěhoval Američan. Vítejte, sousedé! To je mi krásné uvítáňčko. Tady se mé rodině jistě bude líbit. No a odkud jste? Pan Flanders má za sebou dlouhou cestu, nech ho vydechnout. Nechle, pane, mi dohažnu protéža! Dáše mi nabrat mou kabelkou, ale půl cesty se to sprenčlo. Kouka to jít vylobit. Má kabelka, ale já nemám. Má taštička z doklady. Mluvící opice? Ale jak je něco takového možné? Vždyť s člověkem nemáš nic společného, ledá. By se evoluce zakládala na pravdě, chci říct. Promrhal jsem celý svůj život. Gratuluji, vsteklino, ty dostaneš do blázince i člověka, u kterého o to neusiluješ. To chce talent. Pavle! Pavle! Víš, kdo se také jmenoval Pavel? Můj kolega, kterého minulý týden sebrali za pašování drog. Zlehčováním tak závažné situace mi vůbec nepomáháš. Myslím, že to zbytečně dramatizuješ. Konečně by se po jeho zmizení město zbavilo korupce. To Baroš kral tajemníkovi šmeliny. Já říkal, že je otázka času, než na něj dojde. Smyčka se začíná pomalu utahovat. To by Dědělovi nemohli udělat. Zrovna teď, když spolu řešíme vyhození Součkových z podnájmu, tvrdě jsem pracovala, abych ho přesvědčila. Tvrdě pracovalo tak maximálně na tobě, co? Co jsi říkal? Ale nic, jen si říkám, že bychom se měli rozdělit, jedině tak to urychlíme. A zatímco já půjdu domů hlídat rohošku, protože se tam může ukázat, tak ty půjdeš Andy oznámit jeho zmizení. Je divné, že ho nehledá, vždyť od jeho zmizení uplynula taková doba. Andreo, tvůj manžel se ztratil. Vchod do našeho baráku je každý den otevřený a přesto se u nás už 2 týdny neukázal. Nevíš, co s ním je? Co k tomu říct? Před 2 týdny jsem se s ním ošklivě pohádala, protože z něj vylezlo, že to on před 5,5 roku nazvracel do myčky na umyté nádobí. Nikoli Ivo, na kterého to svedl. Kvůli němu jsem se k Ivo vychovala chladně a neřekla mu proč. On se naštval, zbalil si věci a odešel bydlet nejspíš ke své sestře Aně. Tam ho hledej. U mě není. Ale Andy říkala... A zkusila jste se podívat na hradový bor? Vždy, když ho Andy vyrazí, tak nocuje ve své kanceláři. Dobrý den, Hano. Přišla jsem se zeptat na Pavla Baroše, kde je. Jak to mám vědět? Vždyť jste jeho pravá ruka, tak byste měla vědět, co a kde dělá. Vám ani nepřišlo divné, že se celý týden nikde na veřejnosti neukázal? Popravdě mi to takhle vyhovuje. Teď mě nikdo neotravuje s prací a já mám čas se dodívat na ulici. Už jsem u 1000. dílu. Nyní se konečně můžeme vrátit k tomu, co se skutečně se starostou stalo. Včerejší bezměsíčné noci, kdy lampy kvůli drahým cenám energii nesvítily, starosta Baroš vyšel nejistým krokem ven z hospody a jako vždy si to namířil k domu 43, když najednou se stalo něco neočekávaného. Nad jeho hlavou se rozzářilo světlo. Kdo to tady plýtvá veřejným osvětlením? Řekl jsem na schůzi snad jasně, že kvůli vysokým cenám energii s ním nebudeme plýtvat. Tohle si někdo odskáče.
Zdrojem toho osvětlení nebyla pouliční lampa, jak se Baroš mylně domníval. Nad Lobetínem kroužil létající talíř. Byli to mimozemšťané, kteří pro svůj výzkum hledali nejvhodnější vzorky lidí, u kterých chtěli zkoumat jejich vývoj a inteligenci. A když viděli starostu, vycítili, že by to mohl být nejinteligentnější člověk z celého městečka. A tak ho zajali a jeli se ho zkoumat. Mezi námi to si dali. Druhý den ráno, když ještě Michal s Jarkou spali, se za jejich dveřmi ozvalo nesmělé zaťukání. Ti dva tomu nevěnovali pozornost. Za dveřmi byl zničený starosta v doprovodu dvou mimozemšťanů, který prošel všemi testy, ve kterých ani jednou neuspěl. Zoufalí mimozemšťané si říkali, že jestli tohle má být ten nejinteligentnější tvor z celé obce, jak asi vypadají jeho poddaní. To musíte pořádně. Co se to tam děje? Co to má znamenat? To jsou tvoji příbuzní? A proč je vedeš k nám na rohošku? To se budou také chodit? To už odmítám uklízet, ty hovado, běžte na rohošky k sousedům. Něco takového v plánu nemáme. Chtěli jsme na něm vyzkoumat vývoj a inteligenci lidstva, jak pokročilo od doby, kdy jsme tu byli naposled, protože jsme předpokládali, že jako vůdce této osady bude nejinteligentnější. Bohužel jsme se zmýlili. Pokud pro svůj výzkum hledáte někoho inteligentního, tak byste měli zajmout tajemníka. Je pravdou, že Baroš je hlavou naší obce, ale děděl je tím krkem, který tou hlavou kývá. Víte, starosta jen ožralá loutka, přes kterou tečou podpisy pro peníze na projekty, které si on usmyslí. A protože Baroš měl v úmyslu vyzradit existenci mimozemšťanů, tak když jsem ho vyhodila z baráku, tak si na něj počkali a... Zabili ho přesně mířenou ranou kladivem do hlavy, a to i přesto, že ti údajní mimozemšťané disponují vyspělejší technikou, se kterou by ho jednou proždy vymazali z povrchu zemského. Přesně to jsem vám chtěla říct. No je pravda, že vaše nejmenovaná sousedka nám na výslechu řekla, že jste několikrát křičela na celou ulici, že ho zabijete. Údajně za nějakou rohošku. Co by to byl za motiv? Váš příběh je přesvědčivější. A kam odešel váš kolega? Šel jen omrknout místo činu. Formalita. Špinavá bedna. Podívej, Evo, co jsem našel. Eva tu není, ona si u mě dopíjí ten lahodný čaj otupující mysl, který jsem vám s láskou uvařila. Oh, ty jsi našel onu bednu. Jo, našel. A já asi tuším, proč je zahrabaná zrovna zde. Vážně? Je to proto, že když se Michal pokusil posledně zatlout z hřebík, tak do zdi udeřil tak silně, že se proboural k sousedům. Když přišel s pláčem na naši služebnu, že mu někdo štípl nářadí, tak jsme se mu vysmáli. A ona to byla celou dobu pravda. Ale neboj, já mu o tvé skrýši neřeknu. Myslím, že si to stejně nebudeš pamatovat. Tak s Bohem, páni policajti, snad se příště uvidíme při nějaké lepší příležitosti. Jarka je dobrota sama. Vše nám bez nějakých tajností vysvětlila a ještě nám uvařila ten lahodný čaj. Kéž by se všemi byla stejná spolupráce, jako byla s ní. To jo.